Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, zdravím vás ze studia Kladno. Dnes máme 23.10.2020 a v dnešních zprávách zhodnotíme v první části to, co se děje tady u nás doma ohledně covidu, ohledně pana Primuly a dalších. A poté si dáme pár zpráv nejenom ze světa a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tak, co říkáte, jdeme na to. Kdo víc by měl dodržovat zákony než sám zákonodárce? Mimo jiné, to řekl prý Karol IV., ale Primula řekl, nerezignuji, nic jsem neporušil, jen byl chudák ve špatném době na špatném místě. A pod dohledem fotoaparátu deníku Blesk, bohužel. Za 33 dní ve funkci, kdy si hrál na tvrďáka, aby za 32 dní ukázal, jaký ve skutečnosti je. Na pacienty se totiž musí tvrdě, že aby se nechali, či popardon, vakcinovat. Naši představitelé vůbec kážou vodu a pijí víno. Je to tak všeobecné. Myslí si, že to, co oni vydali za nařízení, že nemusí dodržovat. V zahraničí je to tak, že pokud někdo je přistižen při něčem špatném, tak z morálních důvodů odstupuje. Ale je to o morálce, kterou z naši politici nemají. A stejně tak pan Hamáček v promořené ČSSD covidem si jde do centra řídit policejní akci na Staromáku. No to by bylo, aby to přežil bez COVID-19. Uvidíme, jak se bude situace dál vyvíjet, protože teď je to na premiérovi Babišovi. A co Zeman? Ten se netváří příliš nadšeně z toho, co navrhuje Babiš. Nicméně proti Babišovi asi půjde těžko, že? No a naši degustátoři z Karlova mostu, Pospíšil, Němcová a ti další, jejichž volebním programem a nejenom volebním je nenávist, soudí každého za to, co řekl, bohužel ne za to, co kdy řekli oni, tak ti se samozřejmě činí a zase soudí, ale měli by začít u sebe. Takže to jenom tak v rychlosti k situaci ohledně pana Primuly, který nehodlá rezignovat a jak jsem říkala, vidíme, jak se to bude dále vyvíjet, aby přejdeme na další zprávy. A vůbec, proč nejsou zavřené hranice? Vždyť třeba v Polsku covid prý řádí. Nicméně vyčerpaní polští doktoři úředním statistikám nevěří. Polsko je na hranici humanitární katastrofy, prohlásil epidemiolog Pavel Gresiovský, jenž působil zároveň jako školitel lékařů ve Varšavském centru ochrany zdraví. Pro kritiku zdravotnického systému ho z této funkce tento týden odvolali. Podle oficiálních údajů přibylo za uplynulý den rekordních 12 107 nakažených Poláků, avšak jejich podle odhadů ve skutečnosti okolo 100 000. Nejsou to dobré informace, ale veřejnost nelze donekonečna krmit nepravdivými zprávami, řekl Gresiovský rozhlasu Radio RMFM. V současnosti Polsko prožívá to, co v březnu Itálie, Španělsko a Francie, prohlásil
pro portál Onet plukovník Tadeusz Zielonka, specialista na plicní nemoci z Varšavské lékařské univerzity. Úmrtnost nemocných na koronavir je nyní u nás stejná, jako u nich tehdy, zdůraznil. Zřizování dočasných a polních nemocnic označil Zielonka za dobrý nápad, ale problém je podle něj v tom, kdo v nich bude pracovat. Od jara jsme nepřipravili žádné nové zdravotnické pracovníky. A to, že se blíží druhá vlna, jsme věděli už půl roku a o závažných problémech v polském zdravotnictví celé roky samotná lůžka pacienty nevyléčí. Takže to jsme nakoukli do Polska, ale u nás se bude řešit nedostatek lékařů, kteří by měli pracovat v Praze v polní nemocnici tím, že se požádalo o doplnění zdravotnických pracovníků z armády, z národních gard v USA a 27.10. má být schváleno parlamentem to, že na 90 dní k nám přijdou zdravotničtí pracovníci z NATO a z EU. Takže uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne, protože je paradox, že v Praze se zřizují lůžka, mají být 3000 v polní nemocnici, zatímco sušická nemocnice zavírá část areálu z nedostatku lékařů. Co takhle, kdyby přišli pomoc lékaři, kteří u nás zadarmo vystudovali a v současné době pracují v Německu. To takový pan Hřib, ten už se na to těší, že bude vypomáhat. Tak uvidíme, jestli náhodou nezapomněl ve své funkci primátora vůbec někoho léčit. Jak to vypadá se sítí 5G na Slovensku? Pompeo a Korčok podepsali prohlášení o bezpečnosti sítí 5G. Slovenský minister zahraničí Ivan Korčok se ve čtvrtek ve Washingtonu setkal s americkým ministrem zahraničí Mikem Pompeem. Podepsali společné prohlášení o bezpečnosti sítě páté generace, tedy 5G, a prodiskutovali vztahy mezi Evropskou unií a USA. Informuje o tom TA3. Toto prohlášení jsem podepsal pro vládu slovenské republiky, především v zájmu naší vlastní bezpečnosti. Je to naše rozhodnutí, protože jsme si vědomi toho, že bezpečnost kritické infrastruktury je pro nás klíčovým předpokladem, abychom měli kontrolu ve vlastních rukou. Zároveň si musíme být vědomi toho, že právě USA jsou klíčoví mezi spojenci, kteří zaručují naši obranu a bezpečnost 5G je mimo jiné předpokladem pro výměnu informací, řekl šéf slovenské diplomacie o významu podepsaného prohlášení. No tak to je fajn, že Slovensko se takhle přihlásilo. Nicméně o tom, jak bezpečné to bude, by mohla promluvit paní Merkelová, kterou sledovali z USA, tak to se mají na Slovensku na co těšit. A podíváme se do Turecka. Erdogan: Turecko nepotřebuje povolení USA k testům S-400, které zakoupili v Rusku. Turecký prezident Erdogan potvrdil v pátek, že v jeho zemi proběhly testy protiletadlového raketového systému S-400, informuje o tom stanice TRT Haber. V odpovědích na otázky novinářů Erdogan podotkl, že otázku zkoušek S-400 Ankara nehodlá konzultovat se Spojenými státy. Ano, probíhají testy a postoj USA k této otázce nás k ničemu nezavazuje. Proč bychom netestovali schopnosti, které máme v rukou? Nebudeme žádat USA o povolení. Testujeme nejen S-400, ale i další zbraně a budeme v tom pokračovat, sdělil turecký prezident. Dodal ale, že Turecko neodmítá možnost nákupu amerického systému Patriot a je připraveno pokračovat v jednání s americkými kolegy. Zůstáváme u problému
USA, Turecko. Velvyslanec USA se setkal s pro-tureckými separatisty v Řecku. 22.10.2020 pro News velvyslanec USA David Berger se včera sešel s pro-tureckými separatisty v uvozovkách turecké strany DEB Trakii, kterou podporuje Ankara. Americké velvyslanectví ve skutečnosti inzerovalo tuto návštěvu na sociálních médiích, zatímco Řecko vydalo o této návštěvě oznámení s žádostí o vysvětlení. Zdá se, že po Egejském moři a východním Středomoří si USA udržují v uvozovkách stejné vzdálenosti také v Trakii, protože kromě zvolených místních představitelů řeckého státu navštívili také turecké politické aktivisty v Řecku. Strana DEP, tedy je to strana pro rovnost, mír a přátelství, která označuje muslimskou menšinu v Trakii jako tureckou, se nejprve objevila ve volbách do Evropského parlamentu v roce 2019 v prefekturách Xanty a Rodopy a neustále se snaží vytvářet problémy. Jejich konečným cílem je samozřejmě autonomie východní provincie Trakie a její následné připojení k Turecku. Nedávno strana DEP vydala oznámení, ve kterém žádá řeckou armádu, aby opustila muslimské vesnice. Co měl pan Berger společně s nevolenými členy strany, které se otevřeně staví proti Řecku, když američtí představitelé často označují Řecko jako cenného spojence? Vážení posluchači, to je jako o Mnichovské dohodě. To je úplně stejná situace jako s naším pohraničím před druhou světovou válkou. Nepřipomíná vám to? Vážení posluchači, a v další části se zatočíme na kolotoči doktora Ivana Davida. Titulek má tento. Navrhl jsem zachovat přechodné vnitrostátní podpory vyplácené českým zemědělcům na rostlinnou a živočišnou výrobu. Takže jsme se dostali do Evropského parlamentu. A budeme pokračovat. Dnes večer nás v Evropském parlamentu v rámci série hlasování o návrhu nařízení o strategickém plánu, který je součástí reformy společné zemědělské politiky, čeká ještě důležité hlasování o mém pozměňovacím návrhu na zachování přechodných vnitrostátních podpor. Jde o dotace vyplácené z českého státního rozpočtu na podporu chovu masného skotu, ovcí, koz a na podporu pěstování brambor, ovoce a stolní zeleniny. Pokud by můj návrh nebyl schválen, musely by být zrušeny české vnitrostátní dotace, které pomáhají zvyšovat naši potravinovou soběstačnost. Při vstupu České republiky do EU vláda premiéra Vladimíra Špidly za ČSSD na návrh tehdejšího hlavního vyjednávače České republiky s Evropskou unií a pozdějšího eurokomisaře Pavla Teličky souhlasila, aby naši zemědělci dostali jen čtvrtinové dotace ve srovnání s podporami, které jsou vypláceny západním farmářům. Vláda navíc přistoupila na pro české zemědělce extrémně nevýhodnou metodu výplat unijních dotací postavené na platbě na hektar. V závorce SAPS. Západní země mají dotace kombinované z platby na hektar a z platby na podporu produkce. Hlavní nevýhodou platby na hektar je, že motivuje miliardáře, aby skupovali zemědělskou půdu za účelem dobývání renty. Na získané půdě omezují pěstování a chov komodit potřebných pro výrobu potravin. Soustředí se většinou na takzvané práce na údržbě krajiny, spočívající v posekání trávy dvakrát ročně. Posekanou trávu většinou nepoužívají ke krmení dobytku, protože to vyžaduje lidskou práci. Na hektarech obhospodařovaných
miliardáři, jako je realitní spekulant Radovan Vítek, je většinou jen minimální počet zvířat, který je vyžadován v rámci takzvané podmíněnosti. Seno končí v peletkách, které jsou vyváženy do spaloven v zahraničí jako ekologické palivo. U nás je podmíněnost, tedy soubor podmínek, které musí zemědělec splnit, aby měl nárok na dotace, nastaven extrémně v neprospěch skutečných zemědělců, kteří se živí výrobou potravin a naopak velmi výhodně pro takzvané v uvozovkách dotační čerpače. Aby mohl příjemce pobírat dotace, musí u nás mít v přepočtu na hektar žádná celá 3 takzvané přepočtené velké dobytčí jednotky v závorce VDJ. V praxi to znamená, že čerpačům stačí chovat 1 krávu na 3 hektary půdy, aby dostali plné dotace. V Rakousku musí mít zemědělec nejméně 1 velkou dobytčí jednotku na hektar, neboli 1 krávu, nebo 14 ovcí či 15 koz, případně 400 slepic. Od našich jižních sousedů je dobře znám způsob, jakým se farmáři brání skupování půdy spekulačními čerpači. V Alpách si koupil statek bývalý výkonný ředitel Mezinárodního měnového fondu. Koupil si jej nikoliv proto, aby na něm hospodařil, ale pouze proto, aby v uvozovkách těžil dotace. Vyhodil všechny zaměstnance a veškerý dobytek poslal na jatka. O dotace však žádal dál. Sousedé jej udali, že neplní podmíněnost, takže bývalý vysoký technokrat nakonec skončil v policejních uvozovkách klepetech před soudem jako obžalovaný z dotačního podvodu. Dotační metoda platby na hektar se špatně nastavenou podmíněností má u nás na svědomí nejen drastický pokles živočišné výroby, ale i pěstování ovoce a zeleniny náročné na lidskou práci. Zásadně se podílí na naší potravinové nesoběstačnosti. Kombinovaná platba, kterou mají třeba Rakušané nebo Francouzi, zemědělcům přináší kromě peněz na hektar i dotace na každý kus chovaných hospodářských zvířat, speciální podpory na pěstování ovocných stromů a na každou vyprodukovanou tunu zeleniny. To je samozřejmě motivuje k činnostem, které jsou důležité k výrobě potravin, a i proto jsou regály našich supermarketů plné zeleniny ze Španělska, Holandska nebo Řecka a masa z Německa nebo Rakouska. Skupování zemědělské půdy miliardáři navíc vedá její cenu, která je u nás paradoxně vyšší než ve Francii, což zase prodražuje ceny pachtu pro zemědělce, kteří hospodaří na pronajaté půdě. Je to v podstatě začarovaný kruh. Částečně rozetnout se jej podařilo až po několika letech po našem vstupu do Evropské unie, kdy nám Brusel na opakovanou žádost v uvozovkách milostivě povolil vyplácet z českého státního rozpočtu přechodné vnitrostátní podpory. Jejich vyplácení nám bylo povoleno na přechodnou dobu, která byla původně definována roku 2013, kdy měly být podle smlouvy o vstupu České republiky do EU českým zemědělcům dorovnány dotace na stejnou úroveň jako jejich s francouzským, německým nebo belgickým konkurentům. Tento závazek Evropské unie není dodnes splněn. Čeští zemědělci dostávají jen čtvrtinu dotací ve srovnání s francouzskými, holandskými nebo italskými farmáři. Přesto Evropská komise v návrhu nařízení o strategickém plánu předložila zrušení našich dočasných vnitrostátních podpor. Jde v podstatě o unijní podvod na druhou. A protože komise současně navrhuje, aby ani v příštích 7 letech českým zemědělcům nerostly dotace, abychom konečně dohnali výši podpory vyplácené západním pěstitelům a chovatelům, navrhli jsem, aby našim zemědělcům zůstaly zachovány alespoň přechodné vnitrostátní podpory na citlivé komodity, které jsou vypláceny z českého státního rozpočtu, aby ten rozdíl byl alespoň trošičku vykompenzován.
Vážení a milí posluchači, a to byla poslední informace z bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný víkend, který dneska nastává, a jinak pěkný poslech dalších pořadů. No a samozřejmě brzy naslyšenou.